Počkej, kámo, co se sakra stalo? Oni ji tam unesli. Ty kámo, mi neříkej, že já ji budu teďko muset nějak zachránit. Prostě, Vendali, jde do akce. Jdem na to. Čus se Švedejka a dneska tady byl Švedejko. Dneska lidi se společně podíváme na úplně zbrusu novou hru, která se jmenuje Stickman Escape. Ta hra mi strašně, ale opravdu strašně připomíná Henryho Stickmina, kterýho jsem natáčel cca před 3/4 rokem na můj druhý kanál. Vypadá to velmi dobře, musím říct, že jako asi si tady budeme hodně, ale hodně rozhodovat nad tím, jak budeme vždycky dál pokračovat, což mně se na jednu stranu fakt jako líbí a samotná hra prostě vypadá suprově. Takže budu moc rád, když hodíte like na tohoto videjko, protože mi tím dáte jasně najevo, že chcete další pokračování z této hry a my se nebudeme to rovnou instantně vrhnout, protože nebudu to prostě zdržovat, dáme tap to start a jdem se do toho vrhnout, takže na začátek jste viděli, že ženskou někdo unesl a my musíme tu ženskou evidentně nějak zachránit a máme se teďko rozhodnout, jestli použijem auto, anebo jestli použiju, vozejček. Já bych viděl na to auto, kámo, protože auto mě přijde jako taková logičtější varianta, schválně, co se... chtěl jsem říct, co se může stát, je to jenom auto. Ryb. Takže musíme teda udělat právě to, že bychom si teda vzali právě teda ten vozejček, evidentně předpokládám, že bude nějaký turbovozejk nebo něco takového a budeme prostě safe. Čuš na to, yes. No jasně, no tak sice turbovozejk to teda úplně není, ale prostě rychlej vozejk to teda reálně je. Nicméně dostali jsme se teda dál a v tuhle chvíli teda teďko pronásledujeme právě ty lidi. Takže nádhera a můžeme pokračovat dál. Co se schválně bude dít v levelu 2? Tady to budeme mít spíš teda 2 akce, jak na to koukám. Takže, OK, pomalu, ale jistě prostě za nimi neustále teda jeden. Podle mě budeme muset dělat něco, abychom je nějak dostihli, jo, protože oni nám teďko ujeli, že jo. Takže, buď to obědem, nebo projdeme skrz, já bych to viděl na to, že to teda obědem a jo, to se přesně nepovedlo. Takže no právě zkusíme třeba projet teda skrz, ne, já jsem měl zase v oběd, tak jsem dement. Takže tentokrát teda zkusíme projet skrz konečně a dobře, povedlo se to. Zatím teda neměli jsme žádnou teda akci, kterou bych zvládl hned na první pokus, což mi přijde docela jako zajímavý, ale jak jako OK, doufejme, že se mi to aspoň jednou třeba povede. Tak a teďko teda prej, jestli vystřelíme, anebo jestli teda potom autě skočíme. Já už to úplně totálně vidím, že kdybych vystřelil, tak na 100% trefím tu ženskou, takže dáme, že vyskočíme po autě, jo. Schválně, jak to dopadne, ale vyvrštíme se, ne? Bože, máme tam to tlačítko, takže to by nám mohlo právě pomoct. Schválně, pojď. Přesně tohle jsem si myslel, že se stane, když jsem to viděl. Takže teda zkusím teda tu zbraň, jo, protože já jsem si fakt reálně myslel, že teda když po někomu budu právě takhle střílet, že úplně totálně prostě jí zabiju a že to prostě nedopadne dobře. Ale jo, vidíte sami, že prostě náhoda je blbec a já jsem prostě vyhrál, jo, přesně. Zastavil jsem to auto, takže si myslím, že na 100% jakoby to dopadne dobře teďko už. Můžete to zastavit a... co se schválně stane? Neříkej mi, já už jsem si myslel, že se to i narazí. Jo, hele, jaký unášej, ty kráso. Jaký unášej úplně totálně. A hlavně mi řekni, proč ji unášej, když káž tam není nějaký extra důvod pro to, jo. Hele, zkusíme využít tu barvu, protože mi to přijde jako jedna taková jako kravina. A co se stane? Pěkně, má to hezky na sobě, takže hezky jsme se ho zbavili a my vlastně teďko můžeme následovat tu barvu, že jo? Aspoň víme, kudy on vlastně běžel, takže to bylo být celkem v pohodě, si myslím. Hele, to budou na 100% ty dveře, co jsou tady, ty kráso. Věřím tomu, hele. Takže, co uděláme teďko? Musíme se podle mě dostat nějak dovnitř. Schválně, co bude na výběr, jakoby za ty možnosti, co můžeme teda jakoby udělat. Podle mě vypáčit dveře nebo vymlátit? Ne, OK, máme zbraň a máme koberec. Já zkusím koberec, že bych se podle mě pod ten koberec schoval a oni až, ne, je tam klíč. Já jsem myslel, že se schováme pod koberec a až někdo prostě půjde ven, takže tam vlezeme, jo, ale tohle to je taky možnost, to mě třeba vůbec jako nenapadlo. Tak dobrý, já jsem hlavně rád, že jsem to tentokrát dal úplně na první pokus, takže oboje dvě ty věci jsem dal na první pokus, nice. V levu číslo 4 máme teda co? Dostali jsme se teda dovnitř do nějakých těch jejich základny a teďko teda co použijeme? Buď použijeme schody, anebo výtah. Já bych to spíš viděl teda na ty schody, přece jenom... To je dement. Jako vážně? Ne, dobrý, já už jsem si říkal, že to budu muset resetovat. Chtěl jsem říct, že výtah podle mě není dobrá varianta, přece jenom prostě můžeme tam čekat jakou dobu, nebo se může se kdykoliv něco podělat. A OK, mám teďko asi spíše buď zmlátit, anebo použít prak. Já bych to možná viděl na ten prak. Prak si myslím, že by mohla být celkem sranda, takže jo. Oni se teďko zmlátěj mezi sebou, nebo pomlátěj, protože si mohl tenhle myslet, že to udělal tenhle ten a prostě jo, nice. Oni se odstraní vlastně sami, tak to je parádička, to je nejvíc easy. Takže jo, to se taky podařilo, takže za to jsem teda velmi rád. A pojďme se vrhnout do 6. levelu, protože ten 5. level byl vážně, ale vážně jednoduchý. Takže, co tady máme? Protože 5. level až teď, jo, já myslím, že už 5. level byl, to je divný. Ježišmá, kámo, tam má, no, naboucháno, co? Co teď uděláme? Buď mu vykopnu teda zbraň z ruky, anebo já použiju svoji zbraň. Nebo ne, počkej, vykopnu. Já vlastně použiju tu zbraň, abych ji hodil na tu jeho zbraň a vlastně těm ji vykopnu, nebo jak to mám říct. No schválně, jak to teďko dopadne? Ježiši Kriste, to je dement. I když... Kámo, to vyšlo. Co si děláš legraci? No to by mě fakt rádi nenapadlo. Tohle by mě fakt nenapadlo. Použijem teda okno, anebo použijem teda dveře. Já bych to možná viděl na to okno. Uvidíme, co se stane. Máme tady teda evidentně asi nejspíš nějaký lano, který můžeme použít na to, abychom teda mohli jít dolů. Jenže už to úplně vidím, že to bude hrozně krátký. Nebo něco takového. Schválně, co se stane. Ona taky leze dolů. Zatím to vypadá, že to je v pohodě. Jo, hele, vyšlo to. Tak nice. A pozor, je tady teda další týpek dole, takže si musíme dát pozor. Buď na něj skočím, anebo auto. Já bych to viděl spíš na to, že asi na něj skočím. Přece jenom je to takový asi jako nejjednodušší a tím ho jako samozřejmě dostanete, většinou tak bývá, že v nějakých těch jakoby komediálních akčních filmech, takže asi tak. A dodělali jsme to, paráda, takže level kompletní. A pozor, máme tady nějakýho týpka, který je úplně kompletně naštvaný, že v podstatě jsme mu ukradli tu jeho ženskou, že jak se mu to mohlo podařit, no chápete to. No, takže teďko řekl, aby chytli právě mě. O, já jsem dostal za to peníze? Keci. Tak to je nice docela, neříkám, že mě chytnou. Já jsem si, že mě teďko chytnou, no jasně. To bylo úplně totálně jasný, že mě teďko chytnou a budou mě chtít právě dát tomu nějakému tomu doktorovi nebo profesorovi, nebo co to sakra bylo. Dobré, takže 6. level. Buď použijeme modrou propisku, anebo červenou propisku. Já mám červenou, většinou to bývá červená, takže těžko říct. A OK. To moc dobře nedopadlo, že jo? Tak zkusíme schválit tu modrou, jako co schválně má ta... Jo, pozor. V modrý propisce jsme měli kudlu, která vlastně nám dala možnost utéct. A pozor, máme ale dole na noze nějakou bombu, mně přijde. Takže co použijem? Podle mě tohleto? To by mohlo právě pomoct v tom, že... Ježiš, to je dement. Já jsem si myslel, že mi to pomůže v tom, že mě to prostě mohlo osvobodit, a ono prdlajs. Takže ten dokaz musíme teda vodu, jo, podle mě tato úplně totálně vyskratuje a bude to v pohodě, víte sami. Spíš se divím, že teda jako když to vyskratoval, tak jakože on nedostal teda elektrický šok, jo. To by dávalo podle mě větší logiku, ale tak nevadí. Level 7! Takže, pozor, on už teďko zjistil, že teda on zdrhá, takže musíme ho buď zmlátit, nebo hodit po něm vodu. No tak zkusíme ho zmlátit, pojďme se do toho vrhnout, zkusíme, ne, on má zbraň. Takže teda zkusíme tu vodu, já už to úplně vidím, že ta, ne, on se jako říká, že jako jestli mu nechce přinést vodu, ne? Já jsem si myslel, že vezmeme tu vodu a hodíme ji přímo po něm. Počkej, co se teďko sakra děje? Vážně, tak jsme mu řekli, že je takový to, napij se kámo, úplně v pohodě a on se ho potom kopl. To bylo trošku divný, ale nebudu to řešit, dobře. OK, takže 7. level stále, v polovině jsme a teď se musíme odsud nějak dostat. Hodíme tam buď sliz, anebo granát. Zkusím ten sliz, to si myslím, že by mohla být celkem taková jako... No, kravinka, vidíte sami, že prostě evidentně to asi nešlo. Takže parádička, nečekal jsem, že to vyjde. Takže dobré, nice, completed. Paráda. A pozor, mě teďko zajímalo, kolik těch levelů je v tom příběhu, v tom prvodním, kolik jich tady je, protože já jsem si myslel, že jich tady právě bude míň. A evidentně to vidíte, že toto bylo to emergency, teďka nás tady unesli, tak je to prison break zase, jo. Takže evidentně tady máme jako docela dost kapitol, což mi přijde, že na jednu stranu docela dobrý, že už bylo od začátku, kdy vlastně teďko tu hru nějak jako vydali, že už to máte tolik kapitol, to je super. Level číslo 8 si myslím, že to bude už... Nevím, jako, nevím, proč jsem si myslel, že dáme tam vzadu to je něco jako na letišti, protože ta bagáž, ale to bylo prostě divný. No ale tak musíme se odsud teda nějak furt stále dostat, takže musíme teda použít, asi nejspíš, ten přístroj hasící, co jinýho, že jo? Použijeme hasící přístroj na to, abychom vymlátili sklo, schválně co se stane, jo, uvidíme. Vymláť to, neříkám, že to nebude fungovat. Yes! Funguje to, už jsem se docela lekl toho, že doma to fungovat nebude, tak já jsem byl bychom úplně totálně v hajzlu. Ale dostali jsme se dovnitř, takže máme teď teda nějakou tu skříňku, nebo nějaký kufřík. Co v tom máme, nějaký jako věci, které můžeme potom když tak do budoucna používat. A je se další týpek, zase se zbraní. Použijeme rtěnku, to určitě něco udělá. WTF? Co? Jako vážně z té rtěnky šel prostě prášek jako na to, aby když tak jsme nebyli vidět. What? Prostě mlha taková jako jo. Fakt divný, to bych třeba očekával od pudru nebo něco takového, a ne od rtěnky, kámo. Nevím, radši nebudu. No v tom 9. levelu teda koukám, že bychom teda měli jít tej ventilačkou, což teda on už teda takhle jde. A pozor, mám tady teda myš, jo. Takže zkusím jí dát sejra schválně, co se stane, když je to teda vlastně myš, tak by to mělo vlastně fungovat, že jo? A? No, funguje to. Prostě je to docela zajímavý, že myš strašně ráda sejra, takže jako... Jsem docela překvapený, jo, že to jako zabralo, ale nevadí. V polovině jsme a co bude vlastně pokračovat dál? Schválně kam se tady s ním dostaneme, ano zase na rozcestí. A kdo tady bude tentokrát, kdo přijde? Nikdo. Jo, on mi to dává, že kudy bych měl jít, jo, tak počkej, tak půjdeme rovně. Schválně co se stane, když půjdeme rovně, jo, jestli se něco podělá, tak už fakt nevím. Ne? My jsme fakt utekli! Kecáš! Hej, tak tohoto jsem třeba vůbec jako nečekal, že prostě takhle to fakt vyjde, já jsem to prostě na random hodil, že prostě rovně a čau. V tom levelu 10 já jsem teda fakt zvědavý, co se sakráčko bude dít, protože jako my jsme sice teda utekli teda z vězení, nicméně tady máme nějakýho buldoka, který po mně teda teďko běží, jo. Takže co mu teda hodíme? Tyčku nebo kostičku? Možná kost, že by to mohlo být jako jídlo, ale těžko říct, hodně těch psů na to vůbec třeba nereaguje, jo, když je to prostě kost. Já třeba jako, tak vím, tak třeba když jsme měli psa jednoho, ještě když jsem bydlel jako doma, tak jako by moc jako na kosti nešla, no, takže, no to je jen takový menší poznatek. Ale teďko vidíme teda jakoby místnost, kde je teda jeden týpek, a zároveň je tady i nějaký tlačítko na to, abychom teda asi otevřeli dveře. Já bych to viděl na to, že buď použijem smoke, anebo teda ten katapult, ten prak. Zkusím spíš ten prak a otevřít teda, když tak ty dveře. A? Tak nebo takhle, jo? A fungovalo to, takže parádička. Ještě, ale potřebujeme teda otevřít ty dveře, jo? Tak teda podle mě asi červený button. Zkusíme červený button, uvidíme, co se stane. Jo, otevřelo si dveře. Má prostě, na random jsem prostě klikl červená a otevřelo se to, takže já jsem spokojený, o což je modrá by bylo, že bych spustil, ale já už to úplně totálně vidím. Takže jsme utekli, dobrý, nádhera. Když máte teďko vidíte, jak prostě jsem úplně zdrhnul, jak má prostě běží. A co se sakráčko bude dít? Počkej, level, zkouknem se. Počkej, Desert Survival. Takže to už je jiná kapitola. No nic, tak v tom případě bych to viděl asi na to, že tady bychom to dneska ukončili. Udělali jsme první 2 kapitoly, takže pokud by vás to zajímalo, můžeme pokračovat příště dál. A za mě to je docela dobrý, že to Footnote stále na sebe navazuje, že to ten příběh je takový kontinuální, takže ve finále, když budeme potom prostě nějaký kapitole prostě někde tady golpe dál, tak furt neustále to na sebe bude navazovat a vypadá to velmi dobře, že to bude jeden velký příběh. To se mi líbí. Tak či tak, ale pokud se vám bude líbit, doďte samozřejmě like a my se uvidíme někdy příště. Tak zatím, čus.